Teď GG. Ha, zelená. Můžeme jít. Můžeme jistí. Co to kolik tam je aut? Jaký si mám hodit outfit? Ukaž to. Dáme si nějaký černý. Už vím, jaký si dáme. Dáme si určitě růžový. Musím. Jo. Dáme si aj veskičku nějakou ve stylu. Tady není nějaká růžová. Ukaž. Zkusíme tuhle fialovou. Jo, tady. Budeme jak Barbie. Dobrý den. Jedem. Hele, tady firemení. Au. Anekdotka. Jedem někam. Ale za boxu. No, potřebujeme něco vykrádat. Jdeme na to. Vykrádačka jak pakrálačka. Nevím, co jsem to teď vyblil, ale něco jsem vyblil. Bože. Kokos. Vidíte to taky? Já vím, já to taky nevidím. Čím se to je? Jdem tady vyvrtat ten největší. Modleme se, aby tady nebyly benga. Jedou? Říkejte mi. Rychle, už jsem trochu ve stresu, taky jste ve stresu. A jedem pryč. Dobře, dělaj poslední. Ber to. A jedem, rychle na sérii a jedem. Vypni ty světla. Jeď někam, nevím kam, jeď někam. Co je tady to? Nevím. Kam mám jet? Poraďte. Nevím, poraďte do komentářů. Komentárníci, řekněte, jestli byste si toto zahráli. Kam to mám jet, pro boha? Co ty to? Mám 4 hezdiče, no tak to je dobrý. Pojdu asi rovnit, co tam je. To je voda, ne? Jdeme to otevřít. Kokos, to je balíčku. Mě se s tím nikde nevykmázat, že? Nevíte, proč šeptám. Tak jdeme otevírat. Dostáváme to hodně. Prej. Kolik to máme? Co je? Nějaké zlato? Bože. Můj. To je zapalovač. Co je to? Nějaká baseballka? What the f... Jsem to zase dostal. Možná nevíte? Mám 0, jo? Doženu ten vlak? Asi bych dohnal. No tak nedohnal. Mu to jde rychlejc. Co to je?
Sakra. Je v prdeli. No, není. No, je. No, teď dělej dojeď. Jejdem. Ajajajajaj, teď jsme si profrčeli jak rychle, nějak mak. Červená nečervenuje. 50 na 50 je. Oj, co to? Dobre, Polda nebol. Polda to nebol, je to zachráněné. Není tady někde taky ten týpek, jak prodávat ty nelegální Pacifik. Co to má lutas? Omlouvám se teda za kvalitu zvuku, ale má také menší problémy se zvukem, tak sorry, no. To je nějaké zlato. Tohle je co, jako mě řekni. Kam to je páčidlo? Tak toto je co? Tak vypadá jak kdybych měl zahávané prsty. Podívej se na ty prsty. Víš to? Bože. A není to nelegální. Co je tohle? A tohle. Hodinky. Co to? Fakt? Otevřu. Ty kokos. Já jsem mě padnul skin. Tak to jako by já. Miluju. Tohle je to. A to si nechám to. Teď bych jako rád... To mi nehovor, že se tady zrovna toho tyvá. Rychle pryč. Musím si koupit nějaké rychlé auto. Jo. Musím, dělej. Jít do nějakého auto, salonu. Co bych si měl tak koupit? Něco levného potřebuju hlavně. Nebo něco, kam bych ty nelegální věci mohl schovat prostě. Vlastně tady už jít nemůžu. Tak to tady jezdit. Teď dodávkař, ne? Nauč se jezdit. On tam nabouřil. Kur. No kam jdeš? Máš jezdit po svém pruhu. Mám tě vystřílet? Když nemám pistol. Neříkej mi, že tady mám kolečka. Počkej, kde je ten obchod? Kde jsme my? My jsme tady, jdeme pryč do obchodu. Tak to je paráda. Tak to je paráda. Lehnout si nás... Ježi, omluvte mě. Na. To je paráda, lehnout si na záda, co s tím, nevím co s tím. Taky mě dochází, že mám asi napít zvuk. A napítel zvuk. No a teď jedej nama. Hodinová cesta. Fakticky. Brzda. Jej, dobrý. Já jsem tady taky fígl. Znáte ho? Dívej, jak to jdeš? Nedostaneš pokutku. Kvalita, ne? Kvalita. Bomba. Bomboklián. Tam vidím Poldy. Nevidím. Tak. To je nějaký gangster bude. No jasně. Dívej na to gangstera. Rychle si tady pojď něco koupit.
No nestřeli do mě, že ne? No to je ale takový ocas! Bože můj! To je imigrant. No ještě si střelil, no jasně, bože můj. Ne, to je ještě to, možná to škytnu. Ne. No, policisti, pojďte sem. Ty kokos. To je trilečko, že? Ne, neoživuj mě, brosky. Ne, já tu nejsem, vole. Ty že bych ujel? Teď jsme mi tak utekli. Fuj. Už se to nechce napojovat. Co bychom si dál mohli zahrát? Mám nápad. Dneska si nezahrajeme Delta Fort, ale dneska si zahrajeme Dneska si zahrajeme. Kde to je jako? Dneska si zahrajeme. Co to malo, to není Call of Duty. A je to nějaká střelecí hra. Teď mi padlo jméno. Jak se to jmenuje? Nevím, jak se to jmenuje. CO2. Ne, jak se to jmenuje. Kamu? Před videem jsem to věděla, ale teď už to nevím, no jasně. No prostě jde tam něco o CTčka, toto jo. To je nějaká střílečka. No, my vedem, no tak to, hej, to je bomba. Jestli vedem, no tak to je bomba. Teď vám ukážu moje neskills, bože. Bum. No, jaké tričky. S diglem. Bomba byla akceptovaná, nebo co? Bomba byla položena. Pojď, bro. A já si mrtvej si. Haha. Počkej, ne? No tak ale to si děláš to? My jsme nebyli připraveni. Teda, já jsem si... Kam? Určitě zas. Co tam dáme? Toto se mi líbí. Tato zbraň, tuto jsem si oblíbil. Jsem to zase zmáčkal. Tam jde něco o střílení, ne? Ty kokos, kolik smoku tu padlo. Mám tam jít? Zabijou mě. Prchám pryč. Pomocení zabijou, určitě mě zabijou. To nebude jen tak. Už tady někdo je. Ty kokos, byl tam. Pomoc.
Kamo. Pomoc. Prostě to cítím jak sám. A tam je kolega. Hihihi. Ty kokos, tak to jsem se pořádně po toto. Mě vůbec cuklo. Kámo, kdybych to hrál z GoPro, což nebudu nikdy. Nechci, abyste mě to viděli. Ale ve mně cuklo jak... Cuklo ve mně, cuklo. Dělej. Toto. O, my máme molotov. Koktejl. Kokos. Pomoc. Kamo, s kama jsem dostal? Aha, on měl skropis tady má. On má 90. Počkej, to byl náš, ale ne? Tento mě zabil, ne? Nebo tatové. Jsem tady na tu anime holku. Tady dole na tu anime. To se mi líbí. What the fuck? No, tak to se mi nelíbilo. Umřel jsem. Hodím tam granát. Jdem sem. Ty kokos. Kamu tu jak mě zabil? Typek, nesnáším ho. Ten ho zabil, dobře. Také střelečky tady probíhají, pomoci, to ani nestěm to. To, komentovat. Ani je, toto mám rád, tady tu místnost. Jak se tady lozí. Tady vojny. Počkej, tady tohle ne? S tímhle, počkej, uhni. Já jsem tady? Ne. To je jiná mapa. Kde jsou všichni? My jsme už jenom 2. No, tam máme běhaný. On je za nima. Dívej. Bum. Hej, že by to dal? Ten typek? No a on ho zabije. No, to je lopata. Ne. Wow. To bylo nehutý. O, dík. Kam jsem dostal bročku. Čum, jaký dělám tričky. Bum, ne? Ty dezo. Protože. Ty kokos. Nemoc. Tak tady bude, nebude, tady bude, typek nebude. Kam? Ne! Mám řízení. Co to bylo? Chat? Kdo má zaplý telefon? Chat, nečete komentářníci. Jste si dělali srandu. Tak to nejde. Kam? Já srandu. Opravdu. Zber tohle. Bez zbytečných keců.
Beru tohle, jdu do přední linie, divu se, on nám tady hodil smoka. Takže jsem jdu, tak to naběhnu a střílím ho do hlavy a dostal jsem. Ale mám kill. Dobrý. To s kama? S kama jsem dostal? Výtečnou? S kama jsem dostal? Poví mi někdo? Nikdo. Tak jsem se tam toho dělali knul. Nebo co to bylo? Bingo. Vyberu tě stínu. Mám molotov. Do toho bychom investovali. Bych investovali do tohoto. Že teď klasicky přijdu. Nebo nepřijdu. Dělej. Jaj, jsem spadnul. Co to je? Co to je? Co to je? Hovor mi to, čo to je? Byl jsem oslepen. Ty kokos, oni nám jdu ze zadu. Aj! More. Co? Krasojčí ještě hodně. Neříkej mi, že to je 7-7. Nein! Tak toto je poslední kolo. Toto je poslední kolo, takže investovat budu hodně. Zkusíme štěstíčko. Kama! Jo, teď něco rozbiju. No, tak to je mrtví jsme. Jako vážně. Netrefil jsem. No 11 to určitě nepokryje. Ještě ho tam... OK, to nikdo neviděl.